Ahoj, lidé dobří. Tak ten můj milovaný Oleandr. Už je mu bydlení malý a on, koukejte, snaží se, že se mu chce vykvést. No, tak to si zaslouží. Lepší bydlení, jak mám tady velký květináč, dostane lepší bydlení. Jdeme na to. Tak, a Oleandr už bydlí. Dostal nové bydleníčko. No, na to všechno možný okolo se nedívejte. To kluci vyklízeli půdu a teď to čeká, až to odvezou. Všichni jsou v práci, tak až se vrátěj, daj se do toho. Ale hlavní hrdina je Oleandr. Tady má na květ a tady má na květ a tady má nový bydlení. Tak, ještě ho zaleju a ať se má kluk dobře. A vy, lidé dobří, mějte se taky dobře a ahoj.